Zdravím a vítám vás u herním videa na LetsCraftu Moniky Gamasa. Tohle je hra Portal Stories: Mel. Tak, skončili jsme zde v té velké místnosti s tím velkým obřím poklopem nahoře. A budeme se tam muset dostat dál. Já jsem to tady si jenom tak nějak prošel, díval jsem se teda kam bychom se teda teoreticky měli dostat. A vypadá to, že jedna kontrolní stanice je tamhle. Pump Station Beta. Takže tam asi budeme se muset dostat. A jako první věc, protože pochybuju, že by se... No i když těžko říct tady u té místnosti. A vlastně druhá stanice je tamhle nahoře až, co znamená, nebo kontrolní místnost. To znamená, že to nebude žádná sranda. Každopádně... Se ještě podívat nahoru, nebo se to minule povedlo a já se potřebuji podívat na to přece z větší perspektivy. Kdyby se mi to povedlo teda, výborný. Tak, tamhle máme bílou plochu, co znamená, že by se tam mohli skočit. Ale ono to asi nepůjde. No tamhle máme to modrý. Jako kdybych si to tady mohl namlřit dole a nějak to přeskočit, tak by to bylo fajn, že já tam nemám ten žádnou bílou plochu. Tamhle je sice bílá plocha, ale tamhle se nějak nedostanu. Čekaj, něco zkusím, ale nemůžu si být jistý, co to udělá. Aha! Tak to potom jo! Ono je pravda vlastně, že to lítá ze šikma, že jo? Že to nelítá jakoby... jak se to tam krásně spamuje. Že to nelítá jakoby přímo, že to nepadá dolů, to znamená, že to takhle lítá krásně ze šikma. Tak to jo, tak tímhle jsem vyřešil tenhle problém, OK. To jsem ani nečekal, že to bude jako rychle. Dobrý. Tak teďka už bych to měl bez problémů přeskočit. Jo! Výborný. A uvidíme, co nám teda tady ta kontrolní stanice umožní. Gel Pressure Control. No tohle vypadá, že nám to pustí ten oranžový gel, ale kde to fakt nevím. Aha, tenhle. Dobrá, takže máme modrý, máme oranžový gel. Otázka zní, jak se dostaneme teda na tu vyšší stanici. Máme urychlovač. V tomhle případě. A máme modrý. Se zkusím ještě jenom tady pojít nahoru. Kdyby tady se nějak podařilo vyskočit, že bych to šlo vylíst, to asi... a jsem spadl, sakra. A kdyby si to tam... Ačkal, tak to bych nepotřeboval ten urychlovač. To jsem nechtěl! Tam to namodří. Mě tak napadá, když si to tam namodřil, jakoby já tam jestli to půjde, ale můžu to zkusit. Jo, vypadá to, že aspoň... Trošku! No, jo, jsem tady. Ale já se musím dostat sem, že? A to odsaď vyskočím? Nevyskočím. Ha. Kdybych se tady urychlil, tak se nedosáhnu vůbec, ale vůbec ničeho. Tak jak to udělám? Uděláme. No moment, počkat, tady je vlastně bílá plocha, že jo? Sakra. Což znamená, že bych tady mám vylítnout nahoru. Jo, to půjde, to určitě půjde. Počkat, kde mám to oranžový? Ne, tamhle je. Slepej, tak šup. Šup. Dobrý. Teď je, já jsem si tam zrušil ten portál nahoře, nevadí, vrátím se zpátky. Dám si sem portál. Dám portál na tenhle, dobře, dám blbosti, nevadí. Tak a teďka, když jsem měl rozběral, by to měl vystřelit nahoru, tak schválně. Jo, jsem tady, jsem nahoře, výborně. Wow. Nejsem, jestli to šlo třeba udělat nějak jinak, ale asi ne, co, to bylo fakt jakože... Že to šlo jenom tímhle způsobem, protože tady ta místnost je fakt velká a těch bílých ploch tam bylo dost, ale... Dobrý, tak to jsem nějak tak zvládl. Já to za začátku vypadalo jako velký problém, ale... Wow! Jako, má se si nevšiml tamhle té plochy, jako co tam byla ta dole, jako co jsem si tam naoranžověl. Tyjo, kdybych si nevšiml, nezjistil, že tam je, tak to byl hodně velký průser. Bych se tady motal hodně dlouho. Tak, danger! OK. Jo, je potřeba aspoň... že se potřeba aspoň dva lidi na to, aby to zmáčkli. A že já určitě si s tím nějak poradím. Bottom flange cracked. Proč tam je? No, to je jedno. Já myslím, že to nebude zase tak velký problém. Wow, počkej, musím rychlejší o něco. Tak, tak. Sobě, ne? A teďka ten prostřední. Tyjo, tak to chci vidět. Ty to musí být váha jako prase. Páni. A prče. Hodně dobrý, hodně lidí. Počkej, jako už se fakt dostane ven. Počkej, já mám jít do toho výtahu. Co mi říká, že se něco pokazí, když pojedu nahoru, co? Proč mám ten dojem? OK, Virgil mi říkal, že tam je nahoře, takže já budu doufat, že... ho tam potkám. Tyjo, ale že to drží jeden kloup, tady ty obří dveře. Že jo, tam byl jeden klub, který to držel tam ze spodu a celý to otvíral, tak to je fakt něco, no. Se tady ten klub, to je možný. Okay. Tak jo, takže Virgil mi říkal, že ho teda potkáme, tady už to vypadá trošičku modernějc, tady už to vypadá, že jsme se opravdu dostali z toho starého centra někam dál. Takže přece jenom jsme nespali určitě nějakou tu krátkou dobu, jak nám na začátku říkal Don Johnson a Virgil ne jak bych to řekl, spíše k nám promlouvá než ten Johnson, takže tady něco hapruje trošku. Ale líbí se mi, jak tady prostě už jsou ty moderní nádrže, že jo, to je prostě ty průhledný. A tady prostě ještě takový starý, ošumtělý prostě středisko, jak tady je to prostě už vystavěný a... Takže uvidíme, no, pound. Jo, tohle už známe z portálu, tady ty dveře. Bá je znám aspoň. Je bacha, dobrý. Loading, já jsem si říkal, že ty dveře nejdou nějak otevřít a... Tak to jo, tak už zase, že už se dostáváme přece jenom někam ven. On říkal, že ho za chvilku potkáme, že on tam bude jenom někde čekat. Takže jsou schválně zvědaví, co se bude dít dál. Tak jo, jasný. A sakra. Chapter 3. The Ascent. Akcent. Toadlands. Počkat, co? Jaký obří požírající krysy? Lidský, co? Počkat. Ale tohle jsou ty, že jo, tohle jsou ty vlastně, co jsou z portálu, ty testovací stanice, kde se mohli přeskládávat ty zdi a tohle to. Tak to je ono, to jsou prostě jakoby ty testo... A tady je to obří, tady je to fakt obří. Dobrá, Virgile, já si tě najdu. Já doufám, že jste o těch krysách kecal. Giant Rats. Výborný. Proč se k tobě už máme jenom, mám jenom dostat. A tady je to pak parádní. To je prostě vidět ta velikost té masovačky. To je bílá plocha. Bílá plocha. Kde je další? Jsem slepej, vím, že jsem... Ona tam možná někde bude, ale zase jenom nevidím. Tak bych tady vylezl potom. Ne, nic. Tady turetky rozbitý. Wow. Super přišel řeč, jak to tady vypadá, očkat. Tady zase někde... Ne, mi je jasný, že tady je prostě nějaká bílá plocha, buď zase kolem mě někde chodím. Jak tomu bylo minulé. A nebo jsem zase jenom slepej a prostě už nevidím. A čekat, tady bílá, myslím logicky, že tady bílá plocha. To znamená, že ty tady prostě bude muset být někde další, která mě buď vyhodí ven. A nebo bude prostě nějaká další venku jenom. Čekat, nejsem vážně slepý. Nebo zase něco přehlížím, což je zase ta samá věc. Počkat, to není možný. Toadlands? Vždyť jsem do toho už střílel, ne? No jasně, že jo, vždyť se tam zkoušela ze portálí. OK, já teďka nevím, jestli to byl nějaký bug nebo co. To je tak jo. Aha. Do toho jsem taky, no to je jedno. Já jsem možná střílel do Toadlands, to je fuk. Aha. Není problém. Chci se tam dostat, tady se nikam nedostanu, co? Ne. Teda hraje dost taková jako temná hudba, taková jako... Že vážně nevím, co mám pomale čekat. Páni. Jak to vážně vypadá. Ale puste mě, já chci dovnitř. Bílá plocha, jasně, mi to jasný, pojď, co mám musím dělat. Možná, co je tamhle to? Důra, jo, nějaká. Bílá plocha. Bílá plocha, která mi vyhodí nahoru a tam prostě budu muset projít dál. Asi, doufám. Mine Office, jo, to je ono. Dobrý, týkal, že na co mě vyhodí nahoru. Něčeho, z čeho bych mohl skočit, nebo tak. Co je tady to nahoře? Počkej, to mě zajímá. Jo, to je jenom díra. Díra do nikam. Dobrá, dobrá. Dobře, tady budu muset se nechat vyhodit nahoru, to je mi jasný. Nějaká možnost se skočí na bílej ten, na bílej... Ne, nic takového. Já jsem viděl tam vzadu, že jo, jak jsem si tam dával ten portál, což by mě mohlo vyhodit, ale... To si jaksi nepomůžu, ne? Nebo uvidím z tamté strany, já si myslím, že ne. Navíc to bych se vracel zbytečně. Já to můžu zkusit. Přece jenom tohle fakt jako... To je hra o tom, aby se to zkoušelo. Že... A uvidím ho tam. Počkat. Jo? To mě nevyhodí, ne? Nebo jo? Tam nedolítnu. Můžu to zkusit. Ne! Ty seš idiot. Pane bože. Gamelzi, prosím tě. A v tom případě bych měl odsaď vidět ten portál. Tak. Jo, oranžový. Oranžový tam budu muset dát. Já jsem nestihl. Nevadí, ještě jednou. A já myslím, že to tak mám udělat, protože jiná věc mě tady, jinak mě to nenapadá, jak to mohu udělat. Nebo to zase dělám nějak moc složitě, no. Ne! Oranžovej tamhle, modrej semhle, takhle, tak. Jsem se o něco zasek. Ještě jednou. A tak, takhle ne, ale já myslím, že to... Já myslím, že to půjde. Neptejte se mi, proč to dělám, protože to sám nevím. Tak, ještě jednou. Tak. Já vím, že to dělám špatně, víš, že se teďka musíte asi trát vlasy, ale tohle nemožný. Tak teď to zase přelítnu. Že já to dělám blbě. Že já tohle vůbec nemám dělat. Já vím, že to není možný, vážně to... Jo, konečně! Tak se to tak mělo udělat. Ježišmarja. Není možný. Já si vždycky zase takové blbíně, že to není možný. Floor? Kde seš? To si děláš srandu. You should turn the power on so we can get the lights working. There's more offices on the other side of the double doors. Check there. Turn the power on first, then pick me up. Ty seš tady to korečko, tady ten... Ježišmarja. Proč? Já jsem myslel, že jsi fakt živej a ty seš... tak nevadí, no. Hej, já říkám, že musím nahodit... Bílá plocha? Musím nahodit... ježmarja, honem elektřinu. Do toho se pokusím. Ne, prosím tě. Samozřejmě, že tady visí drát do vody, takže jak to nahodím, tak se to sepne. No prostě to začne být elektrický. No, tak to se řekne jednoduše. Not complete, don't want to... Já jsem si fakt říkal, že to... Bude to přeskákat, to víš, že jo. Wi-Fi. Wi-Fi. I'm fully Wi-Fi capable. Anyway, take me over to the elevator control room. There's a management rail I can use to get back up to the enrichment center. Oh, and I can also get an elevator for you. Proč ti nevěřím? Proč bych ti měl věřit? Tak jo, Premi zavolal, wow, teď to teda vypadá. Don't panic. A tady to teda vypadá, ale co si říct, já jakože, že bych ti moc zase neměl věřit, no. Se přece jenom jisté zkušenosti mluví za sebe. Jo, tam dloučkac. Elevator Control. No každopádně, já už to tady ukončím, zbytek si necháme na příště tady s panem Korečkem. A já doufám, že se tohle video líbilo, teda už se to začíná trošičku dostávat do jiných obrátek, jako vypadá to, že už je to večerný trošku. Takže já doufám, že se tohle video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, případně koment, pokud ještě nemáte odběr, ale líbí se naše videa, můžete odběr. A u dalšího videa, čau.